lidi, čau všichni, kteří nevyreagujete, čau lidi, čau všichni, kteří reagujete, čau lidi, čau všichni, kteří reagujete na videa a z tohohle videa budete mít noční můry, jestli se na něj podíváte, budete mít noční můry, silné zvracení a španělskou chřipku, takže se na to nedívejte, jestli nechcete chytnout tyhle nemoci. Fakt jsem normální, jakože fakt, jsem teď sice obráceně, ale to nevadí, ježišmarja, on se svět fakt od... Help me for us, I'm dying now. Já co děje? Já to celý zalagoval. Počkat, dobrý. Ta kamera je rozbitá. Je to už už jsem dobrý a dneska to bude, jo, jinak. Hashtag YouTube. Like YouTube.